To je krásná příroda tady. Ty tohle končí, ty vole. Že dáme tam. Závala. Ty krále, to si děláš prdele, nebo ne? Hej, řekni mu něco, ty vole, ty se Hele, tadyhle doleva, ještě je drobě, tam to vemeš doleva pod těma stravama, jedna. Dej tam jedničku, dvojka je na to slabá. Tam je doleva, teď doleva. To sem neprojede, vole. Tak projedeme tady tím volem, tady tou mrtkou. No, normálně, napřímo, ty vole. Držte si hlavy. A blbost to vychytá úplně. Bacha. Bacha, bude to mrtva stát, no. Ale dvejte mu tak stále na jedničku aspoň. Dvojku nepoužívej, to spálí spojku zbytečně. Jednička je, že pustí spojku a ono to tak škupne a jede. Důležitý je to tam dát a tak. Jinak se to pálí. Tak, není tady lesní školka? Ne, to je cesta, ale... Normální cesta. A kudy jste sem jeli? Asi tudy. Kudy mám? Tudy jo. Jdem na zpátek. To bys možná mohl vidět, kudy jedeme. My to známe tady. Přesně tudy jo. Jo, tady jsou klasický větý koleje, jo. A přesně tohle dělá na dálnici ten debil, vole. Jede 150 a handne to a před ním vole 100. Dvojku zbytečně nepoužívej, jenom s náchylná, doleva, vole, kamery, zpátečku jede doleva.